Dámy a pánové, vítám vás na slavnostním otevření naší nové prodejny Talibail. No a protože je otevření slavnostní, tak jsme si pro vás připravili několik překvapení. Značka s 25-letou tradicí má pro vás opravdu sexy outfity. Do práce, do společnosti, na rande, do klubu, na party. Tak Zdenku, umíš tancovat? Ne. Umíš zpívat? Ne. Tak to bude sranda. Tak... Gratuluju. A vám gratuluju k tak super manželovi teda, opravdu. Poplesk! My budeme pokračovat vaším bavíte. Chtěla bych vás samozřejmě taky pozvat, jako už tady bylo mnohokrát řečeno k nám do prodejny tady, kterou jsme včera pro vás tady v Liberci otevřeli. My jsme vlastně začali prodejny tady v Čechách a na Slovensku otvírat v průběhu loňského roku a pomaličku ty prodejny můžete najít ve všech velkých městech v Čechách i na Slovensku. Jinak, jak už tady bylo řečeno, tak tady Vail je značka s tradicí 25 let. Po Evropě už máme přes 500 obchodů a doufáme, že co největší číslo budeme mít brzy i tady v Čechách.